nás vaří manžel. Takže já takový ty základy, jo. Já nejak moc si náročné. No, jo, takhle. No, tak on to vaří docela dobře, no. Jo? Docela často. Jo, já vůbec. Já umím vařit. Já jsem jezdil 20 let s kamionem, takže já jsem si vařil to. Takže mě to nedělá problém. Jako kdyby mi přijelo další dítě, jo. V Norsku vstala Markéta skoro, lebo včera večer urobila osudnú chybu. Napriek tomu, že nevie variť, sľúbila Melicharovi na raňajky lievance. Som si naviehala trošičko, pretože neumiem. A sebou recepty. Neumiem. Ty vole, hele, to asi nevíde, kluci. Ja neviem, pretože ja to proste neumiem. To nikdy nedialo. Ty krása, fuj. Mně to nevyšlo, budete si muset dát něco jiného. Neumím to, ne, prostě to neumím. To je nějaký to? To jsou obláčky. Ale když se dá na to malý tu, no tu, tak to možná bude dobrý. Je to dobrý? Jo, ono se už chrát. Zatím jsem spokojená.